Takže ahoj, já jsem Vivi a vítám vás u dalšího videa a tohle video je smací challenge, možná jste to viděli od Hogiho a pokud jste to neviděli, možná to bude v popisku, ještě nevíme. A kdo neví, o co jde, tak máme tady pití, chce se dát do pusy a musí se rozesmát do prohraje. Máme tady takovou obytašku. Do prohraje, tak to prostě kdo vyhraje, tak pak bude mít naplněnou pusu a ten druhý, co prohrál, nebude mít naplněnou. A bude se ho snažit rozesmát. A pokud ho nerozesměje... Hele, a nezapli bychom na notebooku nějaký videa? Proč? Aby jsme se nemuseli rozesmívat my. A z toho notebooku. Jakože tam dáme Vine. Ne, to ne. Tak ne. Tak asi jdeme na to. Já si ještě sundám radši mikinu. Ne, radši ne. Já bych to ještě a nesmíš to vracet. Je to poprský. Ty vole, já nemám odolný mobil. Já to šoupnu, co? Počkejte, trochu přesunu. Ty jsi debil. Máte to. Právě malé. Já mám poprskaný. Vole, já měla to. Tak se to mezi tím vyplilo. Jak to natálo. Jdeme dál. Já se pořád nebudu. Dej to mobil. Abyste nebyla ty. Jo, nemyslím si, že jsem si padla. Fuj. To je prdící sliz. Jdeme dál, asi to celý nebudeme dělat, ne? Protože... Já se pořád směju a to už jsem neskončila. Já už to bude 5 minut, tak dělej, šup další. Možná vám tam ukážem. Třeba to půjde zpomalit.
Takže volala jo. kamarádka. Takže jsme to vypadali. Proto jsme to museli vypnout. Museli jsme to udělat znovu, jindy my to střihneme dohromady. Tak jdem na to. Zase to poblití všude. Teď to je poslední rozhodující, protože to je 2-2. Já dám kartu. Fuj, já jsem... Pokýkal ho, ty dělej. Já jsem to totiž celou dobu pila z toho. No stejně tě musím teď rozesmát. Tak dělej teď to poslední, ale ty jenom. Dělej, Mariko, za 3 minuty. Tak toto je teď takový rychlý, protože já za chvilku musím jít pryč. Jsem se chtěla napít. Čau, čau. Why is to see it? A víš, že se nejde? Ne, tě nerozesměju. Ne, tak to vyblej. Jo, dobře, vyhrála si dobrá do smíchu. Takže Mariku, s Marikou, Marice, když budete něco říkat... Marice, když budete něco říkat, tak něco hodně vtipně a Premona se nikdy nerozesměje. Tak, mějte se krásně a čauky. Čau. Čauky, mňauky. Ahoj.